OK, takže pětkrát jíme prostě, jo? Fajn. Takže jeden z nás to musí kolovat, jo? Jedna jíme musí jít tanka. OK, takže... Keronigu, budeš na spodku, jo? Budeš tank. My to dáme. OK. Takže ty budeš full tank a budeme teda zbytek AP, jo? No, tak přátelé, jdeme na to. Tyjo. Tak tohle je konečně správná hra, jo. Do prdele. Oh shit. Máme drobný problém. Hele, já jakoby vidím cestu, no. Musí být všichni na mid a vykašlat se úplně na ty ostatní linky a propušovat to, dokud to půjde. Ale jako vážně. Takže všichni mid a jdeme to zkusit teda. Naše cesta mrtví, no to prostě musíme vyhrát předtím, no. Což to já jsem se tady, kdy to jako dopadne, tohleto, no. Kočka v kočce je jako zajímavý nápad, no. Takže co se teďko u nás maxuje? My maxujeme všichni dvojitý V, jenom? Adaptivní jsou 12 bodů, jo, okej. Okay. Dobře. A já vám mu tady třeba prostě pohár, to je jedno, že jo. Tak jdem, složte se, teď. Jedna. Na něj. Pojďte. Na slajera si stoupněte. No, výborně. Tak, ať jí lovit. Jdem. Takhle bude vypadat celá hra prostě, jo. No, tak mid. Jdem. Zpátky na mid. Už má teďko kolik, ty jo? Už má teďko 111 AP, tak jdem. Dobrý. Nice. Tak zpátky na Slayera a jdem, jo? Jdem, musíme to rychle pušnout. Jako to je proplay, tohle to vážně, jako. O, jsem mi trefil. Ne! Dobrý, don't worry. Tak, a znova? To je hra, tohle to fakt. To se tady snaží pušovat ty linky, nějakým to moc nejde, ty vole. Další plát máme, super. Zůstali jsme jen ty a já a další čtyři kočky, ty jo. Jako tohle je fakt zlej sen doma, tahle ta hra. Ale zničíme tu věž a pak všechny na zpátek, jo. Tak, všechny back. Nakoupit a jdeme znova, jo. Malfajda ultimátka má triple kill, no kdyby jenom triple, ty vole. Tak jdem slide, točíme damage. Dokud těžké nemá šestku. Oh shit. Už pochopili, co mají dělat. Na sebe, heal. Pryč. Ježišmarja, to je tak vajzlu. Moje geniální taktika nevyšla. To zvládnem, držte se u sebe. Nemáš náhodou třeba tankovat, Slayere? Ty máš svoje životy, ty vole. Máš 1000 životů, na něj prosím, jo. Tak jdeme. Tohle je týrání zvířat, to je spíš týrání lol hráčů. Potřebujeme šestky, ale fakt už. Prostě postav Varmok, no přesně, postav Varmok. Oni mají draka, výborně. Vůbec neřešili, že jim padá věž. Tak, pozor. Shit, špatný target. Připravte účka, jo, připravte účka potom. Back! Říká ti něco milion agro. Na slajera, dobrý. Tak. Tak a připravte si ultimátky, jo. Bojte, kam to vůbec dá? Kam to vůbec půjde ta ultimátka, když to zakástím? Tam kam namíříš, takže to je, jde to podle mýho kurzoru, jo. Účka!
spojenec byl zabit. Kámo, tohle je fakt na hovno. Jako kdyby to bylo čekal, že nás někdo vykantruje v piku, kde prostě se pikuje pětkrát umejt, jo. Tohle by zbadmal fight, no. Vypadá to, no. To je fakt smůla, jo. Magická, pozor. Léčíme. Kámo, zabijte toho wallfighta někdo. Máme jeden kill, hele. OK. Myslím, že jsme to zkusili. Tak je na čase podle mě asi jít AFK, jako. Nevím, nezdá se, že by to jako nějak vyšlo, tyjo. No, ještě se jednou stakneme a zkusíme to, že jo, přesně. No, takhle to budu ovládat já. Pojďte. Na mě. Tak na Slayera a kástíme jak magoři, jo, jdem. Máte kotelmany všichni teďko už. Kámo, co tam děláte, ty vole, tam všichni umřete. Bože, to je zase strašný tým, tohleto fakt. Ach jo, kdo uteče, hraje, jo. Tak nějak. Špatně koluješ. Tady není žádný kol. Prostě stojíš na kočce a vyhráváš. Jsme 4 levely níž? No jo no. Smůla. Nic, tak mě to tady dokončej ta. GG. Krásná hra. Co děláte, ty vole? Kdo to zase nevzdal, ty jo? Jako fakt, ty vole. No, jsme právě zabili jednoho malfighta, ty jo, nevěřím tomu. Ahoj, maláčku. Fakt, jo. Tak to se poprosím, posledně na naši, pojď se vyjít na naši kompozici. Pak se posledně smíchy, pojď se kouknu. No to je, no, už to vidíš. To je prostě Alforová a nahráme všichni Yumi. No protože jsme debilové a hrajeme proti 5 malfightům. Začali zkusit, no a nějak to úplně vyšlo. Do nich! Dělejte něco! Ježíš! Dobrý, ale žijem. Kámo, žijem. Pozor. Back! Proč tam stojíte? Ano, přesně, to je 5x Yumi na sobě, jaká Yumiception. Nefunguje to. Ten Titan a ten Slayer. Má 13 životů, tankuje. Nemá varmok, no prostě, jako je to špatná Yumi. No my už teď končíme. Dobrá práce. Dobrá práce, Slayere. Za tebou je... Pozor, dobrý evade ultimátky. OK. Heal. Pořád žijem. Kámo, to je nesmrtelný román, to kombo. Držte ho hlavně. Ježíš! Ne! Proč? Ok. Prohráváš tým fighter, děkuji za informaci, ty vole. Kde ten malfight, ty vole? No jdeme pro draka, pojďte, ty vole. 5 koček into drak. To nemůže padnout špatně, ty jo. Ale když Archimonda dokázalo zabít 15 visp, tak zabijem mi draka prostě, jo. Bohužel těch 5 malfightů je trochu problém, no. A tady se na konce koukám už i puše báze, ty vole.
Těsná hra to byla, no. Tak poslední šance, jo. Na Slayera všichni. Pak těžké teda, listnou toho. No. Pět koček versus ten Malphite, tyjo. OK, a kde je ten zbytek těch debilů? Jdeme si pro draka, jo, ježišmarja. Tak, pozor. 150 AP. OK. OK. Byla to těsná hra. Krásné.